ve svobodný zemi. Ano, a to máte právo fotit mě? A nemám? Nemáte! Máte mé povolení? Ne, můžete se uklidnit? No nemůžu, protože co si dovolujete to... Dámy a pánové, chci vám zatávit, kde bude právě teď stream. Takže bude někdy od, bude do, od, někdy přesně by to mělo být od 7 do 9 nebo tak nějak, nebo od 7 do 8. To ještě není jasné, ale bude to od 7 určitě, od 7 nebo od 8. Další video, co bude úplně upozorňovat a dát přesnost toho, kdy vyjde můj stream, se ještě ukáže, ale buď to bude od 7 do 8, nebo od 8 do 9, to by mělo být. Takže tak, no, ten stream bude někdy v tuto dobu a protože jste se mě to ptali, nechtěl jsem odpovědět do komentáře, protože jsem viděl, že ještě stejně na to video udělám, takže proto to tu je. Jinak vyjde speciál za 20 dní na to ještě dnes. Welcome to the, no co? Já jsem tady brumbal a dělám svinček po celém hradě.